program Mid Journey je už několik měsíců, což je ve světě AI pokroku něco jako desítky let nejdokonalejší generátor obrázků využívající umělou inteligenci s nejlepšími výsledky. Co ale dokáže vyčarovat, závisí úplně nejvíc na tom, jak s ním umíš pracovat, jak kvalitní zadání nebo prompt mu dokážeš poskytnout. Dneska tě naučím pokročilou práci s Midjourney. Dám ti hromadu užitečných tipů, triků a nápadů. A na konci tohle videa budeš mít schopnost, kterou si tisíce generací lidí před tebou nedokázaly ani představit. Během několika sekund přenést svoje nejdivočejší sny do reality. Úplný základy Midjourney jsme si už ukázali ve workshopu na Kreativní akademii, který si i teď můžeš odemknout v rámci profesionálního členství. Link najdeš samozřejmě v popisku videa. Dnešní video bude už ale mírně pokročilý. Očekávám od tebe, že víš, jak se na Midjourney dostat, že víš, že to už je placená služba. Pokud tě zajímá něco, co je stoprocentně zdarma, mrkni třeba na moje video o Adobe Firefly. Nicméně za kvalitu se platí a Midjourney není výjimkou. Tehle generátor obrázků je opravdu ten nejlepší ze všech. Jak ho ale využít na maximum? První tip, který pro tebe mám, prostě si procházet tady ty kanály noobies, kde lidi generují občas docela zajímavé věci. A prostě se koukat na to, jak vypadají ty výsledky pro daný prompty. Vždycky si přečíst ten prompt, co lidi píšou a kouknout se na ty výsledky. Jenom si to tak můžete scrollovat a pokud tam je něco, co se vám bude líbit, tak si můžete víc blízce prostudovat ten prompt. Tady třeba docela zajímavý styl, Cyberpunk 80 style painting. Takže od toho jsou tyhle kanály Newbies docela dobrý, občas tam nacházím fakt zajímavý inspirace. Mňam, tak to vypadá fakt docela dobře. Nicméně, pokud chcete už profesionálně tvořit, chcete v tom mít pořádek a chcete mít vlastní klid, není nic lepší než napsat soukromou zprávu přímo Midjourney botovi. Ano, to můžete udělat. A můžete si tady otevřít vlastní kanál s vlastníma zprávama, kde vás nikdo nebude rušit a kde si můžete generovat, co chcete. Takže to byl druhý tip. Pokud se chcete pořádně zasoustředit, napište Midjourney botovi soukromou zprávu, on vám rád pomůže. Teďka už k těm samotným promptům. Je to napůl umění, napůl věda. Základem je samozřejmě dobrý nápad, nějaká zajímavá představa. A mnohdy je těžší ten nápad dostat, než ho potom dostat do reality pomocí Midjourney. Trošku se tady počítá s tím, že budete umět anglicky. Samozřejmě, každopádně si můžete po straně otevřít překladač nebo třeba chat GPT, to vůbec není problém. A jakmile víte, co chcete generovat, tak není nic jednoduššího než napsat lomeno Imagine. A potom tady do toho políčka prompt napsat ten váš prompt. Vím případě třeba chlap v lese. Man in forest. No, obrázky to rozhodně nejsou vošklivý, ale za prvé vůbec to neodpovídá mojí představě tomu, co já mám v hlavě. Já jsem si představoval něco mnohem víc temného, něco mnohem víc mysteriózního, drsného a hlavně realistického. Když se podíváme třeba tady na ten obrázek vpravo dole, tak je to takový, jak kdyby napůl namalovaný, že jo? Je to spíš kreslený, není to úplně realistický. A vlastně to platí pro všechny čtyři. Poznali byste při pohledu na to, že to prostě není fotka, protože my jsme nikomu neřekli, že to má být fotka, že to má být realistický. Každopádně já nebudu předbíhat, jak bychom tohle mohli okořenit, no třeba nějakýma přídavnýma jménama. Moje druhá evoluce je a Young Man, mladý muž in a Dense Nordic Forest v hustém severském lese. A tady, když už si to rozkliknu, tak to vypadá mnohem blíž tý mojí představě. Už tam nejsou tak zářivý barvy, je to mnohem víc realistický a všimněte si, že když párujeme to podstatné jméno a přídavné jméno, tak je dáváme hnedka vedle sebe. Někdy, když stále ve složitějších promptech, tak se dokonce vyplatí je spojit pod tržítkem, aby Midjourney fakt bezpečně vědělo, co patří k čemu. Jdeme se podívat na třetí evoluci tohohle promptu, kde už jsme skutečně poprvé použili nějaký styl. Midjourney ten prompt čte od začátku do konce a vždycky dává větší váhu těm věcem, který napíšete na prvním místě. Proto já doporučuji třeba ten styl toho, co to vůbec má být, jako jaký druh umění, psát úplně na začátek. A v našem případě to bude filmová fotka, cinematic photo, potom už jsme spojili Young, Nordic Man už je s potržítkem, co ten člověk dělá, co ten subjekt dělá, looking around, jo, kouká se kolem, in a dense Nordic forest, zase to samý, ale už jsme napsali hustý severský les dohromady s těma potržítkama, aby mi Journey vědělo, že to patří k sobě. Výsledek, Zase o něco lepší. A tady přichází můj další tip. Vždycky, když vám to vyplivne ten výsledek, tak se zkuste sami sebe zeptat, co tady na tom neodpovídá té mojí představě. Co je ještě špatně? Je to popředí? Je to pozadí? Je to ta postava? Je to to prostředí? Je to nálada? Vyvolává to ve mně špatné emoce? O těch to nakonec stejně vždycky je, že jo? No a já vám ukážu poslední evoluci tohle promptu a to je tahle monstrózní věc. Já nedoporučuji psát zbytečně dlouhý prompty, ale zároveň je důležitý napsat tam všechno to, co tam chcete mít. Všimněte si, že ta postava na těchto fotkách už je mnohem dál a je tam celá postava, není to nějaký klasický portrét, je to spíš takový širší záběr, protože jsme to tam napsali. Napsal jsem long shot s potržítkem, čili široký záběr, dlouhý záběr, cinematic wide still, jo, tady jsem zase popsal, že to má být filmový snímek, opět široký, tady byste mi možná mohli skritizovat, že zbytečně to mám jako duplicitně v tom promptu. Teď jsem zadal přímo autora, který ho chci, aby to připomínalo, a můj oblíbený autor v tady tom je časopis National Geographic, kde ty mají úžasný fotka hlavně teda zvířat, že jo, a přírodních věcí. Takže Photo by National Geographic, všechno v potržítku, by to bylo spojené dohromady. A potom klasicky Young Nordic Man, Looking Around, bla bla bla. Všimněte si, že jsem tady popsal Wild Animals Hiding in the Background. Měly by tam být nějaký zvířata v tom pozadí. Tak klidně si jako teďka zkuste nějaký zvířata najít na chviličku. Já osobně jsem teda žádný nenašel. Uvidíme, jestli se nám to podaří třeba vylepšit v další evoluci. A teďka, co je důležitý, popsat i ty emoce, které to ve vás má vyvolávat, nebo atmosféru. Takže já jsem nám psal, mysteriózní, atmosféra a dokonce, a to je můj další tip, můžete specifikovat přímo technický parametry nebo kameru, kterou to je vyfocený. Pro mě Shoton Ari Alexa jedna z nejpoužívanějších filmových kamer současnosti. A co je možná úplně nejdůležitější, protože to určuje pro co ten snímek vlastně chcete používat, je samozřejmě poměr stran, poměr stran aspekt ratio, v tomto případě pomlčka, pomlčka a R jako parametr a potom 16 :9, normálně tak, jak se to píše. Třeba i tohle video na YouTube, na který koukáte je 16 9. A tady ten parametr S je takzvaná stylizace, je to hodnota od 1 do 1000 a určuje, jak moc to bude umělecký, jak moc to bude aplikovat, jak má Midjourney naučený nějaký estetický umělecký pravidla. Myslím, že Výchozí hodnota je 100, já to tam trochu zvýšený na 250, a ten parametr se mi tam tím pádem přidává automaticky. Abyste si tohle mohli přenastavit, můj další tip, můžete nám psát lomeno settings neboli vyvolat nastavení mid journey. Enter. Jo, vidíte, že tady mám stylize high, takže kdybych dal stylize mat tak se jim potom změní tady to S. A samozřejmě doporučuji používat nejnovější model, čili 5.2. V tuhle chvíli, jakože nevím, kdy se na tohle video koukáte, jestli koukáte za rok, tak už nám Midjourney třeba generuje i filmy možná. Takže máme tady tuhle fotku, vygenerovalo nám to něco, ale mně se pořád ani jedna stoprocentně nelíbí kvůli tomu, že teďka tam ten týpek je zády. Takže zkusíme třeba trochu víc popsat jeho emoce a uvidíme, jestli Midjourney nám ho obrátí zpátky na kameru. Normálně skopírujeme tady ten celý prompt, včetně toho poměru stran, aspect ratio, Ctrl C. A teďka musíme ale napsat lomeno imagine, mezera, control V. A takhle můžeme ten prompt znovu použít, ale chce ho upravit. A místo looking around, tady prostě napíšeme with a scared expression on his face. A místo in a dense Nordic forest napíšeme running. Through. Takže on se bojí v tom lese a ještě k tomu běží skrz ten les. Hned jsme z toho udělali mnohem akčnější záběr. Uvidíme, jak bude reagovat mi Journey. No jo, tak tohle už je opravdu vodost lepší výsledek, mnohem blíž tomu, co jsem si představoval. Úplně nejvíce mi líbí ta fotka vpravo dole, ačkoliv je to taková silueta, ale i ta fotka vpravo nahoře si myslím, že je super. Jak teda s těmahle výstupama Mid Journey můžete v dnešní době pracovat dál? Teď vám ukážu jednu z nejlepších, nejnovějších funkcí, kterou jsem si naprosto zamiloval. Dejme tomu, že se mi líbí tahle fotka vpravo nahoře. Tak si upscalnu, normálně udělám U2, to je většinou úplně instantní, protože ono to ani v tuhle chvíli neupscaluje, jenom mám takoby oříznet tu fotku, která už i tak má docela slušný rozlišení. Máme ji tady a teďka se mi tohle líbí, líbí se mi ten formát a všechno, ale chtěl bych tam prostě vidět víc toho prostředí. Nově je v Midjourney možnost zoom out, buď to dvakrát nebo jedna a půlkrát. A když dáme ten custom zoom, tak nejenom, že můžeme zoomnout, ale dokonce můžeme přepsat i ten prompt samotný. Takže wild animals hiding in the background přepíšeme na Grizzly bears chasing behind. A mělo by to tam přidat kolem něj nějaký medvědy. Uvidíme, jak to vyjde, dávám odeslat. Jo, invalid parametr, OK, takže zoom musí být jenom od jedničky do dvojky, dobrý. Tak dáme teda custom zoom, ten zoom necháme teda dva, ale napíšeme tam zpátky ty medvědy, jak jsem to napsal. Grizzly bears chasing behind. Dobrý. Odeslat. A ono to teďka vezme tuhle fotku a jenom to dodělá věci kolem. Podobně jako jsme si ukazovali ve Photoshopu, že jo, jak jsme jakoby doplňovali ty fotky. Tak a máme tady výsledek. Čtyři varianty. Já teda nevidím medvěda ani v jedný, ale třeba jenom špatně vidím. Klidně ho tam hledejte v těch křových. Zajímavý je, že nám to tady udělalo jak kdyby pokus o ještě filmovější aspect ratio, filmovější poměr stran, tady vlevo dole vidíte, že je to jakoby useklý, má to ty černý pruhy, že jo, které jsou pro film tak charakteristický, tady vpravo dole naopak to udělalo jako úplný opak, černý pruhy zleva a zprava, ale vidíte, že je jako velmi skvělá a precizní manipulace s tím, že tady jsme měli nějaký víc přiblížený detailní obrázek, který se nám líbil, líbil se nám třeba výraz v té tváři, prostě to zděšení a napnutý svaly pod tím tričkem a takhle. A jenom jsme si ho prostě oddálili, jako dodělali jsme ty detaily okolo. Vždycky ale, když generuju něco v Midjourney, tak se mi v hlavě zároveň jako vyvíjí ten můj nápad, ta moje myšlenka. A já si teďka říkám, sakra, jako možná by to fakt stalo za to, zkusit tam toho medvěda vygenerovat od začátku. Jo, ten příběh už se mi proměňuje v té hlavě, takže jsem připravený napsat úplně nový prompt. Ale samozřejmě, kdybych byl spokojený s tímhle setkem, třeba jsem ho chtěl použít někde na náhledák, tak si můžu upscalenout třeba tu první verzi, která není useklá, takhle si to otevřít, tady si to otevřít v prohlížeči a tam můžu si to uložit jako jakýkoliv jiný obrázek. Třeba si to ještě prohnat nějakým upscalerem, jako je Chainer, nebo něčím na webu a měl bych krásný třeba náhledový obrázek na YouTube nebo wallpaper na plochu. Pokud chcete, abych vás naučil, jak do obrázku z Midjourney přidat váš vlastní obličej nebo obličej kohokoliv, koho znáte, tak mi dejte like na tohle video a v budoucnu na to taky natočím tutoriál. Existuje na to spousta nástrojů. Nemusíte ani umět s Photoshopem. Je rok 2023. Ale kdybyste si chtěli Photoshop pořídit, tak jedině přes bitly on Adobe, to už snad samozřejmě víte. Jdeme dál. Tady je můj nový prompt, který jsem teďka vymyslel. Ultra Realistic jsme přidali proto, aby to ještě víc mělo detailů, aby to bylo méně takový zasněný a víc realistický. Cinematik, to už vám vysvětlat nemusím, aby to bylo filmový a pěkný. POV, zajímavá zkratka, která znamená, že ten typ toho záběru bude záběr, jako kdyby se to točili z očí, jako kdybyste na čele měli přilepenou GoPro kameru, jo? takže tam třeba budou vidět ruce z první osoby prostě. Action shot, takže to bude akční záběr. A teď, Mladý, blondětý, severský, dobrodruh. Zajímavý je, že v angličtině tady nerozlišujeme, jestli je to ženský rod nebo mužský, takže to necháváme teďka na mid -journey. A já si dost typuju, jak ho znám, že když tam vidí young blond, tak tam prostě hodí holku. Uvidíme. Teďka ta akce, co dělá? Is running away from a uh, utíká před, a teďka před čím? obrovský, hrozivý, naštvaný medvěd grizzly. Všechno s potržítkama, aby to všechno vedlo k tomu medvědovi, je to jakoby jedna věc, jo? A dál, úplně na konci, určuju přímo parametry, jako kdybych stál v tom lese a nastavoval foťák, jak to bude vyfocený, s jakým nastavením fotoaparátu. Já jsem vybral shutter speed 1 4000 na sekundy, aby to bylo perfektně zmražený, aby to nebylo ani trošku rozmazaný. Hodil jsem tam f8, poměrně vysokou, střední až vysokou slonu, kvůli tomu, abychom neměli rozmazaný pozadí, ani popředí, aby prostě všechno bylo krásně prokreslený. No a na konci jsem specifikoval, že tady možná dopíšu 16 mm lens, aby to bylo jasný, že ten objektiv má ohniskovou vzdálenost 16 mm, což znamená, že ten pohled sám o sobě bude velmi široký. Uvidíme toho opravdu hodně, tím víc, že to je na full frame, jo? to je zase prostě typ foťákového snímače, který je poměrně velký, dopadá na ně hodně světla, takže dělá jak kvalitní fotky, tak pokud na ně nasadíte takovýhle objektiv, tak dělá široký fotky. Můžete si všimnout, že generování realistických věcí v Midjourney není tak rozdílný od obyčejné fotografie. Takže je dost dobrý znát pravidla, základy fotografie, jak to celý funguje a představit si, že prostě jdete něco fotit. Jak to vyfotíte? To tady popisujete. No a já jsem si nakonec vybral i foťák, protože proč ne? Je to zadarmo. Takže Canon 5D Mark 5 je to poměrně už starší kousek, ale high-endový foťák No a na konci už jsem specifikoval zase jenom ten poměr stran, aspekt ratio, aby to bylo zase 16 9, aby se nám to hodilo na toho videa nebo na ten náhledák. Já se nemůžu dočkat, co to vykouzlí. Jdeme na to. <těk> já jsem absolutně teda unešený z tady těch výsledků. Tak v první řadě měl jsem pravdu. Ve všech čtyřech případech to tam hodilo holku. <těk> nejvíc nemůžu tady z toho vpravo nahoře, kde prostě týpkovi medvěď už asi sežral hlavu, vypadá to, jak kdyby to byl člověk s medvědí hlavou, jako, jako pěkný. Všude to vypadá, jak když medvěd spíš utíká před holkou, než holka před medvědem. Tady v pravodole si spíš dělají selfiečko. Tohle je úplně geniální, jako na náhled, jak do tohohle videa, to se mi strašně líbí. Sváně půjdu a zkusím si vygenerovat nějaký variace téhle fotky v pravodole. Je, to, je to v podstatě vodost něco jiného, než jsem chtěl, ale můžu s tím pracovat dál. Takže tam mám tady tu V4, takže hodím V4 a jelikož to mám nastavený v, tom, v těch settings, že mi to dělá jakoby víc rozdílný varianty, tak uvidíme, co to vykouzí teď. Jsem vlastně mi Journey řekl, docela se mi líbí tady ta varianta, udělej mi varianty, které budou jí podobné, ale budou mít mezi sebou nějaký rozdíly. No jo, a už to vidím, že tady to vlevo dole je úplně nejlepší výsledek. Jako tohle to je hrozně hustý. A já ještě zkusím dát na to zase ten zoom out, jo, tady prava nahoře je pará, že spíš fakt medvěd utíká před tou holkou. Jako všechny jsou super, ale ten v levou dole, ten je, ten je naprosto geniální a ten medvěd je tam opravdu. I to, že ta holka je rozmazaná, mi přijde super, jo. Přidává to jako té realističnosti. Takže teďka zase si nechám upscale tu verzi v levo dole, což je trojka, hodím u 3 a hodím na to zoom out dvakrát. A schválně, co to udělá? Měl bychom tam vidět jako víc té scény, víc těch detailů, jo? Zoom out dvakrát. Počkáme si a vidíte, úplně krásně nám to tady dodělalo čtyři varianty toho pozadí. Mně se hrozně líbí tady vlevo dole, jak ona má vidět tu ruku v pěst, to mi zase jako přidává prostě ty realističnosti, ale zase vpravo nahoře se mi tady trošku líbí ten sníh, jak je tam trochu v té mlze a možná i jako to tělo samotné, ty, ty vlasy, jak tam byly, to je jako super. No, myslím si, že možná tahle ta verze je nejlepší, nejrealističtější. Jo. Takže ano, teďka už jsem jako opravdu udělal to, co jsem chtěl. Můžu si tady třeba upscalenout tu U2, prostě si ji odevřít, stáhnout a nebo můžu vzít ten prompt a zase tam změnit jenom něco malinko. Ultrarealistik ne POV action shot, ale napíšu birds, birds eye view, že to bude z ptačí perspektivy a z drona, že jo, drone action shot. Tady vymažu ten kanon, protože to by nedávalo smysl, jinak tam tyhle věci nechám. Uvidíme, měli bychom vidět jako větší celek. <laughs> tohle vidíte, že jako... Jako po dlouhý době vidím, že se mi journey něco vyloženě nepovedlo, že to nevypadá realisticky. Nejsem si jistý, jestli to je tím, jako kolik věcí jsme tam napsali, nebo že prostě jenom nemá smysl pro ten příběh ve smyslu, jako někdo utíká před někým, nebo jestli jenom já nejsem dostatečně dobrý prompter, přece jenom sám se tohle taky jako furt zaběhu učím. A nebo je to jenom o experimentaci a to je asi můj poslední tip pro dnešek, když se vám nelíbí, to, co mi vyplivne, i přestože máte pocit, že váš prompt je dostatečně dobrý, tak to prostě zkuste znova. Klikněte tady na to tlačítko a zkuste to znova. Často ten nejlepší výsledek dostanete třeba až na druhý, třetí, desátý pokus. Jo, tady třeba vidíte, že opravdu tyhle výsledky jsou mnohem lepší než tyhle výsledky. Porovnejte sami. Tyhle ty nový, furt je tam ten medvěd jako příliš velký, možná protože jsme napsali, že má být huge nebo něco takového, kdybychom to dali pryč, tak by byl realističtější, ale třeba tady z toho vlevo nahoře jako to mi přijde jako normální, dobrý výsledek pěkný světlo, pěkná kompozice. Možná kdybychom přitáhli tu stylizaci, přidali jsme tam ten stylize svátky na 200 pade, nebo i na 500, by to bylo zase trochu umělečtější, líbivější. Ale pozor, zase když zvyšujete tu stylizaci, tak se to může oddalovat tomu vašemu zadání. No dobře, takže jste to vy, tak ještě jeden bonusový tip, ale jenom když dáte na video like. Krásně se to dá ilustrovat třeba na případu Ilona Maska a Marka Zuckerberga. Není to o tom, že by Mid Journey neumělo dělat celebrity ale když napíšete dvě entity, ať už to jsou dva lidi nebo dvě zvířata nebo dva předměty, které jsou si podobní a chcete je dát třeba vedle sebe, já nevím, třeba kdybyste napsali kolo a koloběžka, tak to často způsobí, že ty charakteristiky těch dvou předmětů budou se jak kdyby prolínat do sebe. Jo? Takže pokud napíšete Elon Musk versus Mark Zuckerberg, tak vám to neudělá na levé straně Elona jasnýho a na pravé straně jasnýho Zuckerberga, ale udělá vám to v oba dva něco mezi, jako takový hybridy, protože jsou to prostě dva chlapy v nejlepších letech, evidentně věc, která je si podobná, takže Midjourney úplně neumí tyhle věci zatím oddělovat. Vidíte, že ve obou případech všech 8 generací, co jsme tady udělali, tohle promptu, tak to spíš vypadá jako dva Eloni s lehkejma, eh, lehkejma nástřelama Zuckerberga. Takový dva hybridi proti sobě. Že v tomhle případě, pokud byste chtěli udělat třeba takovýhle krásný náhledák, který jsem udělal na svůj kanál, čas jsou peníze, no tak co musíte udělat? No velmi jednoduše. Nejdřív vygenerovat Elona potom vygenerovat Zuckerberga ve dvou různých generacích, dvou různých promptech a spojit to třeba ve Photoshopu. Pomocí generativ Fillu propojit ty pozadí, aby to vypadalo, že jsou fakt vedle sebe. Dát jim samozřejmě světlo, který bude sedět, to by bylo stejné. Jo, trošku si s tím pohrát, ale nelze zatím vygenerovat dvě podobné věci v jednom obrázku, takže na to bacha. A krásná demonstrace tohle principu a zároveň úplně posledního typu můžete kombinovat i styly, které jsou zdánlivě nekombinovatelné. Třeba fotorealistik a emoji. Když je něco emoji, že jo, tak je to kreslený. A není to fotorealistický, že to se navzájem popírá, je to jakoby paradoxní. Ale hle uděláme si fotorealistický emoji Ilona Maska a skutečně má to nějaký prvky emoji, takovou tu prostě vyhlazenou kůži a vypadá to trochu kresleně, ale zároveň to má spoustu detailů navíc, který v obyčejných emoji nejsou. Tohle to je třeba něco, co jsem viděl použít jednoho týpka v jednom newbie kanálu a od té doby se mi ten styl strašně líbil. Vyzkoušete si v něm třeba celý postavičky, nejenom portréty, fakt to stojí za to. Pokud se chcete o umělé inteligenci a o těchto pokročilých nástrojích dozvědět víc, anebo se třeba naučit úplný základy Midjourney, tak se běžte podívat na moji kreativní akademii. Ta vám taky může dát přístup na soukromý Discord, kde spolu potom můžeme třeba probírat prompty a jejich generování. Pokud máte nějaký osobní typy a zkušenosti z Mid Journey, tak se o ně Určitě podělte v komentářích. A pokud by vás zajímal podobný generátor obrázků, který je ale úplně zdarma, tak se běžte podívat na tohle video, který vám tady teď vyskočilo na obrazovce. Je to jedno z mých nejúspěšnějších videí letošního roku a myslím si, že z dobrýho důvodu. Adobe Firefly je v mnoha věcech ještě lepší než Medjurny. Možná nemá tak dobrý výsledky, ale rozhodně má třeba lepší a intuitivnější ovládání. Doporučuji se na to video podívat a pak si to hned všechno jít vyzkoušet. Tak běžte na to. Hodně štěstí!